Krásný den, milí diváci. Vítejte u dalšího rozhovoru. Dnešním rozhovorem budou probíhat témata jako channeling, strážce třetího oka a meditace srdce. Někteří už tuší. A taky mi ctí dnes přivítat Lucii Alfery. Ahoj, Luci. Ahoj, ahoj. Moc vás všechny zdravím a děkuji za pozvání sem k vám. Tohle je už u nás třetí rozhovor s tebou. Takže kdyby diváky zajímalo přímo, co je to channeling a všechny detailní informace, tak to už si zmiňovala dopodrobna v našich minulých rozhovorech. Ale kdyby náhodou, tak tady jsou tvoje webové stránky www.školachannelingu.cz a tam najdou informace o tobě, o tvém životě. Včera jsem se na to koukala, máš to moc hezky zpracované a i veškeré tvé akce. Dneska jsme se domluvili, že budeme hovořit o aktuálních tématech, o tom, co diváky může teďka trápit nebo zajímat. A tak se tě na úvod chci zeptat, jak se máš a jak prožíváš tohle období? Občas je to hodně intenzivní, transformační, i třeba smutný. Je to opravdu všeho chuť a někdy není úplně lehké se v tom najít, ale jsou chvíle, kdy se to daří a za ty pak cítím obrovskou vděčnost. Poradila by si divákům nějakou techniku nebo nějakou metodu, co by jim mohlo pomoci, když se třeba trápí nebo když neví, co a jak dál? Budu teďka mluvit úplně všeobecně. Když máte jakýkoliv problém nebo prožíváte to, že toho je na vás hodně, nevíte, jak se rozhodnout, tak se zastavte. To zastavení vám umožní se aspoň na chviličku uvolnit. Pro každého z nás to zastavení znamená něco trošku jiného. A mělo by vycházet z našeho vědomí, že se chcete zastavit a pak, jak už to zrealizujete, to už je na tom, jaké k tomu máte podmínky. Ale pokud potřebujete něco vyřešit, pokud máte pocit, že nestíháte, tak možná se to bude zdát jako paradox, ale je skvělé se zastavit. To je úplně první a zásadní věc, protože než začnete s jakoukoliv jinou další technikou, než začnete dělat velká rozhodnutí a velké změny, tak zastavení vám taky pomůže nabrat sílu na to, co vás čeká a co potřebujete realizovat. Zastavit a možná pro někoho prodýchat, viď? Začít procítit svoje tělo a uklidnit se, takhle si to myslela? Jo, a jak říkám, pro každého je to něco jiného, protože pak se můžeme bavit o meditaci, protože mám za to, že právě meditační techniky můžou být jedny z velmi účinných nástrojů, jak to zastavení udělat, jak sklidnit mysl, jak uklidnit rozbouřené a rozházené emoce, jak se propojit sami se sebou, se svými záměry na hlubší úrovni. A zase existuje spousta různých druhů meditace. Pro někoho třeba zase je důležitý pohyb a to uvolnění cítí v pohybu. Takže i dechové techniky jsou skvělé. Nicméně to už je ta technika, to už je to něco, co jdeme dělat. Ale nejprve je vůbec důležité se zaměřit na to, jestli jsem schopný nebo schopná se zastavit. Jo? Žijeme v době, která je rychlá, žijeme v době, která nás nutí reagovat na mnohé podměty a my můžeme opravdu skutečně až trpět pocitem, že to nejde, že si nemůžeme odpočinout, taky můžeme mít pocit, že nám něco uteče. A my si potom tyhle ty pocity vlastně přenášíme do těch relaxačních technik, jo? Takže teďka musím meditovat hodně, nebo musím ještě si osvojit tuhle techniku a tamhle to a tohle ještě nevím a tohle ještě neznám a když se to rychle nenaučím a když rychle nepojedu někam na kurz a tak podobně, tak to nebudu vědět a zase mi něco uteče. A abychom se
tohohle pocitu, že mi něco uteče nebo že nestíhám, prostě zbavili, tak je potřeba se nejprve zastavit a pak se vesele můžeme pustit do jakékoliv techniky, která vás zavolá. Ty máš meditaci srdce. Chtěla by si divákům říct víc o této technice a třeba bychom si ji mohli i spolu tady zapraktikovat. Moc ráda. Děkuji, že se na to ptáš. Protože mě v rámci channelingu zajímalo mít nástroje. Jo? Jedna věc je, když si čteme informace, když je posloucháme, když se díváme na videa, ale mě zajímalo, jak teda uvést informace, které z channelingu získávám a které ode mě lidi slyší, jak je uvést do praxe. A díky tomu vznikla meditace srdce. Je to jednoduchý nástroj, který má primárně za úkol propojit vás sami se sebou, na vaše vědomí, na vaši duši, duchovní podstatu. Každý tomu možná říkáme trošku jinak, ale vesměs všichni hovoříme o tom též. Úkolem té meditace srdce je uklidnit myšlenky, tak, aby jsme si uvědomili, že některé myšlenky prostě třeba nám škodí a vytváří realitu, kterou nechceme zažívat. Mnohé myšlenky máme, ani si je neuvědomujeme, že je máme. Takže tahle meditace nám pak při pravidelné praxi pomáhá si zvědomovat i tu část, kterou bychom, řekněme, v tom běžném denním životě nebyli schopni objevit. Meditace vám pomůže uklidnit emoce, pomůže vás dostat do klidu od emocí. A to jenom ne od těch negativních, ale i od těch pozitivních. Protože emoce je energie, která je jenom jedna. A pak záleží na tom, jak my máme nastavený náš emoční filtr a jak danou emoci vyhodnotíme. Jestli jí dáme plusko nebo mínusko. Ale my, když se dostaneme do prostoru srdce, což je prostor, který je nejblíž naší duši, tak zjistíme, že je tady, že to je prostor, který je za emocemi, který je za myšlenkami. Dokonce ta meditace srdce pracuje i s naším egem, což je, já považuji práci s egem za jednu asi nejnáročnější, jak fyzicky, tak mentálně. A pomaličku nám ukazuje, že ego je nástroj a pomaličku nám ukazuje, jak ho zase používat vědomě a vědomě přistupovat k životu. Takže to je něco, co ta meditace dělá. Ona je trošičku jako automatická pračka. Do pračky dáte prádlo, zapnete program a když pračka skončí, tak prádlo je vyprané a čisté. A to je to, co vás zajímá. Už neřešíte, jestli se ten buben otočí 1000krát nebo jenom 500krát. Maximálně jako nastavujeme nějakou teplotu, ale pokud prostě už máme naučené ty programy, tak zmáčkneme čudlík a je to. A ta meditace srdce se chová podobně. Ona obsahuje kompletní balíček toho, abyste si byli schopni být vědomí v daný okamžik, úplně na maximum všeho, čeho si být vědomí na vnitřní úrovni můžete, abyste dokonale znali sami sebe, abyste mohli poznat mechanismus emočních vzorců, abyste mohli poznat mechanismus mysli a to, jakým způsobem ty myšlenky se potom materializují ve vašem životě. A výhodou té meditace je, že je krátká. My si tady uděláme základní znění té meditace a ona trvá nějakých 8-10 minut. A to úplně stačí 8-10 minut denně téhle meditace, abyste nastartovali, řekněme, cestu vědomého života. A zároveň si vypěstujete návyk, že 8-10 minut denně budete sami se sebou, že věnujete ten čas sami sobě, že je to něco, co děláte kvůli sobě a začínáte místo toho, abyste pozornost dávali ven, začínáte pozornost obracet k sobě dovnitř. A to vám dodá mnoho energie. To vám dodá taky odvahu a sílu. A pomůže vám to se vlastně uvolnit v téhletý době bláznivý, kterou teďka prostě procházíme.
Chceš ji zkusit teď, anebo až na konec rozhovoru? Já myslím, že můžeme rovnou. Jdeme na to. Jdeme na to. Přijměte mé pozvání ke společné meditaci srdce. Udělejme si nyní maximální možné pohodlí. S nádechem a výdechem zavíráme oči a vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami. Myšlenky necháváme volně plynout hlavou. S dalším nádechem a výdechem se stáváme pozorovateli svých myšlenek. Nyní pokládáme svou pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce. Pravá dlaň na hrudi je velmi důležitá. V pravé části těla sídlí logika a racionální uvažování, v levé části těla intuice. Díky pravé dlaně na hrudi nastává srozumitelné a uchopitelné propojení mezi intuicí a logikou. Naše tělo se uvolňuje a spouštějí se regenerativní procesy. S dalším nádechem a výdechem pomaličku polehoučku přesouváme svou pozornost do prostoru pod naší dlaní, do prostoru našeho srdce. Nyní se plně celou svou pozorností ocitáme v prostoru pod naší dlaní, v prostoru našeho srdce. Všechno to, co tam nyní prožíváme, všechno to, co se tam nyní děje, je projevením našeho srdce tady a teď. Obrátíme svou pozornost ke stavu vědomí nejvyšší radosti. Učiníme tak otázkou, v duchu nebo nahlas opakujeme. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tady a teď tvou nejvyšší radostí. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tady a teď tvou nejvyšší radostí. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tady a teď tvou nejvyšší radostí. Několik nádechů a výdechů spočineme v nejvyšší radosti. Nyní s dalším nádechem a výdechem, nejprve pomaličku polehoučku, otevíráme oči a uzříme realitu pohledem svého srdce. Teprve s dalším nádechem a výdechem sundáváme svou pravou dlaň z hrudi
a zůstáváme ve svém srdci tak dlouho, dokud je nám to příjemné. Deset minut stačí a díky tady té meditaci my máme možnost prověřit informace, které slýcháme z channelingu, zda tomu tak je, nebo zda tomu tak není. Protože máme sebezkušenost sami se sebou. A pokud se někomu meditace srdce líbí, tak doporučuju každodenní praxi. Protože tím nastartujete rozvoj sami sebe, napojení sami na sebe a můžete si otestovat, jak fungujete, když třeba i meditace srdce rozkrývá negativní část v nás. A ona vás vede k rovnováze, tudíž vám rozkrývá ty skvělé vlastnosti, na které bychom se měli zaměřit a rozvíjet je. A pak ty vlastnosti, které jsme pozbírali a zase tak skvělé nejsou. A s nimi bychom měli vědomě pracovat a nenechat je ležet ladem. Meditace srdce patří k meditacím, které vás uklidní, nicméně nejspíš vám neposkytnou nějaké extatické, blažené zážitky, protože o tom propojení se srdcem není. Není to prožitková meditace v tom smyslu, že byste měli, řekněme, nějaký opravdu jako zážitek vysokých vibrací a podobně. Je to meditace, která vám umožňuje v praktickém životě fungovat lépe. Ani nejde o to, co v meditaci prožíváte, ale jaký to má vliv na váš život. Protože najednou si třeba všimnete, že situace, která vás dřív rozčilovala, už vás nerozčiluje. Najednou si všimnete, že to, čeho jste se dřív báli, že už se toho nebojíte. A to je reálný dopad meditace srdce a to je to, jakým způsobem ovlivňuje náš život a jeho kvalitu. Zároveň meditaci srdce si můžete představit jako přídavná kolečka, když se učíte jezdit na kole. Úkolem přídavných koleček je to, abyste jednoho dne nepotřebovali a abyste na tom kole uměli jezdit bez nich. A s meditací je to stejně. Ona vám poskytne vhledy do vaší duše, vhledy do vaší mysli, do vašich emocí, do systému ega. A jakmile vy pochopíte, jak tyhle ty systémy všechny fungují, jak na sebe navazují, jakým způsobem se projevují, tak je dost možné, že jednoho dne už meditaci srdce nebudete potřebovat. Nebo je dost možné, že meditaci nebudete dělat prostě každý den. Ale pokud chcete s něčím začít a pokud jste na začátku své vědomé cesty a skutečně vaš mysl je jako divoký neskrocený kůň nebo jako řeka, kde máte spíš pocit, že se topíte a je skutečně divoká, tak je to skvělé do začátku a právě každodenní rutina vám pomůže dosáhnout docela hezkých výsledků poměrně v krátkém čase. Ty mi čteš myšlenky, protože zrovna jsem myslela na to, když má někdo hodně rozbouřenou mysl a nedokáže se v tu chvíli uklidnit, co poradíš, jestli opakovat tu meditaci a opravdu se na to soustředit, nebo jestli tam máš nějakou jinou vychytávku. Hele, naše mysl, já bych ji nejlépe přirovnala ke svalům. Jo? Když půjdeš jednou do fitka, a zaposiluješ si tam. A i když se tam úplně sedřeš na krev, tak dlouhodobý výsledek bude nulový, když budeš jednou. Ale chceš-li skutečně mít silné, funkční, flexibilní tělo, tak ty ho potřebuješ prostě trénovat pravidelně v nějakých třeba menších dávkách. A s naší myslí a i s emocemi, i s tím egem je to úplně stejné. Pokud chceme mít trvalé výsledky, tak potřebujeme tou meditací pravidelně trénovat. A to i v momentech, kdy se nám nechce. Jo. Takže já doporučuji tu meditaci si dát. Ono, kdo opravdu nepracoval teďka se svou myslí, tak neucítíte ty výsledky rozhodně úplně i hned.
jo, protože prostě ta mysl vyžaduje trošku tréninku a proto doporučuji dát si tu meditaci, i když tam třeba přes ty myšlenky neucítíte nic jako navíc, i když třeba v první fázi ty myšlenky se prostě neuklidnějí nebo emoce se neuklidnějí. Důležité je vědět, že ten nástroj takto pracuje a pracuje takto v okamžiku, kdy ho skutečně používáme. A to je něco, co za nás prostě nikdo neudělá. Nikdo za nás neodsedí ten čas v meditaci. A zároveň je to 10 minut v této základní podobně, je to 8-10 minut. Jo? A 8-10 minut je čas, který mám za to, že si může dovolit věnovat sám sobě každý z nás. Moc ti děkujeme i za takhle online meditaci v přímém přenosu. A tak mě vede se tě zeptat dál. Od začátku rozhovoru jsme se bavili o klidu, aby jsme se nenechali strhnout těmi emocemi. A včera jsme se bavili o tom, co budeme dneska si povídat. A ty jsi tam zmínila takové krásné slovíčko nadhled. Chtěla by si nám říct o tom trošku víc, protože cítím, že v dnešní době v aktuálních tématech je nadhled velmi důležitý. Děkuju, že se ptáš, protože možná je to něco, co dlouhodobě postrádáme. Protože 2 roky jsme se trápili s covidem a nevíme, jestli už je to hotové, nebo jestli ještě jako projde nějaká vlna, neprojde a tak dále. Do toho začala válka velmi blízko našich hranicí. A do toho se blížíme nebo procházíme obrovskou jako finanční krizi. A nejistota, strach a vlastně to, že jsme mnozí z nás museli během krátké doby několikrát třeba i změnit zaběhnutý rámec našeho života, prostě vytváří to, že nadhled se vytrácí. A tak možná bych teďka trošičku přiblížila právě z toho nadhledu, co se děje a popsala to z té energetické roviny, jestli můžu. My jsme se hodně odvrátili od rovnováhy. Jako lidi, zkrátka v mnohých procesech a v mnohých oblastech náš životní styl se odvrátil od velké míry přirozenosti, odvrátili jsme se sami od sebe a v mnohém děláme věci, které nám škodí. A to, co se teď děje, je, řekněme, urychlovací proces, abychom se zpátky sami k sobě vrátili co nejrychleji. Ale zároveň si to můžeme představit jako porod. A my teďka ještě úplně nevíme, co se zrodí, ale procházíme velkými porodními bolestmi. A to, proč ztrácíme nadhled, nebo proč je těžkého pro nás vybudovat tyto dny, je to, že je tady obrovská masáž kolektivu, která se nás nějakým způsobem snaží připravit na vážnost té situace, řekněme i třeba skrze strach. A první, jak si vybudovat nadhled. Vypněte zprávy a běžte místo toho někam na procházku nebo dělejte něco, co máte rádi. To důležité se k vám vždycky skutečně dostane. A pokud i přesto třeba rádi zprávy sledujete, tak je nesledujte každý den. Ale třeba 3x v týdnu, protože ono se toho zase za ten týden tak moc rapidního nezmění. A kdyby jo, tak se to stejně dozvíte od svého okolí, od svých blízkých. Takže to je první věc, která vám pomůže zpátky k tomu nadhledu. Chraňte svůj prostor domova od právě informací, které mají charakter toho, že nás se snaží jako vyděsit, vystrašit a tak dále. Jak vrátit nadhled do života? Dělejte věci pro sebe, ty, které třeba dlouho plánujete, ale říkáte si, nemám na ně čas, nebudu, nebo z nějakého důvodu může tam být nějaká forma naší lenosti,
A my totiž díky tomu, že neustále si jako omlouváme věci, že ne, věci, které my chceme dělat a neděláme je a pořád si to něčím omlouváme. Nemám čas, začnu zítra, teď se to nehodí, až budou lepší podmínky, až se uklidní covid, až přestane válka a tak podobně. Začněte teď, abyste cítili smysl a naplnění z toho, po čem vaše duše volá. Z toho, co vy sami si přejete realizovat, ale nedovolíte si to právě skrze to, že máte pocit, že je na to nešťastná doba. Začněte malými krůčky a to vám vrátí nadhled do života. Postupně začít dělat malé věci pro sebe. Ať už je to s tím, že třeba jste si říkali, že začnete s meditací, nebo třeba chcete pravidelně cvičit jogu, nebo třeba chcete trošičku změnit jídelníček. Cokoliv z těchto kroků, které chcete dělat pro sebe, ale neděláte i třeba na úkor pohodlnosti, tak začněte teď, protože v této době se vám s tady těmi malými krůčky bude žít mnohonásobně lépe. Abych se vrátila zpátky k tomu nadhledu a k těm porodním bolestem. Takže my teďka procházíme období porodu nové společnosti, nově nastavených, řekněme, pravidel, nového fungování jako celku, jako lidí, kteří se potřebují vrátit k rovnováze. Potřebujeme se vrátit sami k sobě a potřebujeme být o něco šetrnější v přírodě. No a jelikož jsme hodně umanutí a jelikož v určitých ohledech jsme si zvykli na pohodlí, kterého bychom se jen tak prostě nevzdali, tak se dějí situace, které nás k tomu vybízejí a které nám už vlastně nedají jiného zbytí. Nicméně je důležité, když se snažíte, řekněme, něčeho chytit, obracet se sami k sobě, protože tam najdete stabilitu. Tam najdete vnitřní klid. Váš vnitřní klid si nevzal dovolenou, neodešel nikam k sousedům. On tam pořád s vámi je. Vtip je v tom, jestli se na něho zaměřujete nebo ne. No a výsledkem tady těch všech procesů má být nově fungující společnost. A já si velmi uvědomuju, že na poli informací všech možných zdrojů je to teď hodně divoké. Protože když si řeknete, že proniknete do hloubky nějakého tématu, tak najdete informace, které jsou úplně protichůdné. A najdete i v těch protichůdnostech různé důkazy a utvrzování, přesvědčení. A vlastně není jako kdyby možné najít pravdu. A proto je důležité obracet se do sebe a velmi naciťovat. Velmi naciťovat, protože právě to, že vzniká úplně něco nového, to, že se teďka vyjevují i extrémy. Aby jsme věděli, kde je bod rovnováhy, tak my musíme znát jeden extrém na druhé straně a jeden extrém na opačné straně. Protože pokud nebudeme znát extrémy, tak nebudeme vědět, kde je ten bod rovnováhy. Takže proto, i proto je to teď divoké ve všech jako úrovních, kam se podíváte, tak na vás vyskakují extrémy a možná, že už jsme toho přesycení a už to jako nechceme. Ale zase je to proces poznávání toho, kde je rovnováha. A vy tohle to můžete dělat každý den sami se sebou. Pokud na vás někde vyskočí nějaký extrém, pokud si říkáte Ježišmarja, tak tohle už je fakt moc, tak se vraťte sami k sobě a naciťte si, kde v tomhletom tématu vy máte rovnováhu. Protože to je něco, co je platné pro vás a to je něco, o co se můžete opřít. Díky tomu, že vznikají nové základy naší společnosti, tak teďka nenajdete jako pravdu nebo nenajdete něco, o co byste se měli opřít tam venku, protože ten vnější svět se kompletně přeskládává a tam, kde najdete prostě klid, útěchu, uvolnění a stabilitu, tak jsme my sami v sobě. Už jenom, jak to říkáš, má uklidňující efekt. Ale nutí mě to se tě zeptat,
Teď si vymyslím situaci. Bude na tom člověk opravdu špatně, nebude mít na to zaplatit složenky, bude se třeba snažit být v klidu. Ale co by si radila v realitě? Máš třeba nějaké speciální prosby na hojnost, nebo co by si takovému člověku vůbec jako poradila? Mm-hmm. Jo. Nás vlastně v tomhletom ohledu jednak čeká změna životního stylu. A když ani změna životního stylu nestačí, aby to zaplatilo moje složenky, tak potom je potřeba se obrátit o pomoc a nebát se o ní říct a tu pomoc prostě jít si pro ní, protože ona, ta pomoc, tady je pro každého. Ať už požádáte o pomoc v rodině, svých blízkých, přátel, a ta pomoc nemusí být jenom finanční. Máme mnoho druhů pomoci. Třeba vám někdo pomůže k lépe placené práci. Nebo prostě vám někdo pomůže tím, že vám bude hlídat děti, abyste mohli do práce. Zkrátka obracejme se na svoji komunitu. Obracejme se na svoji komunitu a i přesto, že je těžký se uvolnit v tom, když chodí účty a já teď najednou zjišťuju, že podle nově nastavených pravidel nezvládnu zaplatit ani základní věci. To je právě ten moment, pokud chceme budovat vnitřní klid i v takových situacích, tak začněte těma 10 minutama třeba ráno, ještě než vstanete z postely, tou meditací srdce například. Nebo nějakou další jinou technikou. Já neříkám, že by meditace srdce měla vyhovovat všem a že je tady pro každýho. Je pro toho, komu to dává smysl a komu takovýhle druh meditační praxe vyhovuje. Ale pokud chceme jako ten klid budovat, tak je potřeba začít teď. Ne až na tom budu finančně lépe, ne až se přežene finanční jako krize a tak dále. Začněte teď, protože díky tomu pak můžete přijít třeba na řešení, které byste normálně nebyli schopni buď realizovat, nebo byste nad ním ani třeba neuvažovali. Moc děkujeme. Ty máš pro nás připravený na závěr takové jako poselství od strážce třetího oka. A ještě než tě poprosíme, aby si se podělila s tím, co nám vzkazuje. Máš něco pro diváky, co bys jim chtěla ty ještě sama za sebe říct, poradit nebo navnadit je na něco? No, pokud vás zajímá channeling a pokud vás zajímá, jak dělat channeling bezpečně, tak mrkněte určitě na moje stránky školachannelingu.cz. A já vytvářím vlastně kolem channelingu takovou komunitu, kde se snažím vytvářet hlavně podporu pro lidi, abyste měli nástroje na to, jak být maximálně si vědomí sami sebe a jak kráčet cestou vědomého života i přes všechny nástrahy. A ty nástroje tvořím tak, abyste je postupně mohli opouštět, abyste měli prostor na to kráčet svojí vlastní cestou, ale zároveň, aby vám channeling a všechny aktivity, které přináším, byly inspirací. A můžete si zvolit, jakákoliv forma vám vyhovuje, ať už je to osobní setkání, ať už je to online živé vysílání. Těch možností na stránkách najdete opravdu hodně. Moc děkujeme. A jestli souhlasíš, můžeme se pomalu plynně přesunout ke vzkazům, co máme z hůry. Dobře, děkuji. Takže ten první vzkaz souvisí s tím, jak tuhletu dobu zvládat. A už jsem o tom trošičku hovořila. Důležité je propojit se. Propojit se a uvědomit si, že na to nejsme sami. Oslovit svoji komunitu s pomocí. A zároveň ti z nás, kdo mají nadbytek, tak aby se nezdráhali jakoukoliv formu pomoci nabídnout. A nemusíte chodit nikam daleko, nemusíte dělat nějaká velká gesta, ale ptejte se, porozhlédněte se u svých nejbližších, tam, kde máte už vybudované zázemí v rodině, s přáteli, na kroužcích u vašich dětí,
kamkoliv, kam docházíte, vy, co vás baví, tak ptejte se, zda někdo potřebuje pomoc, nebo zda by vám tam někdo mohl pomoct s vaší situací. Protože to, co teďka bude nejvíc fungovat a jak nejlépe tuhle situaci zvládnout, je utváření menších komunit. A menší komunita bude mít sílu. Menší komunita bude mít sílu a tam vzniká synergie, když se několik lidí propojí dohromady, tak tam vzniká energie navíc, kterou pak ta komunita může pro sebe použít a může ji použít ve prospěch všech těch členů té komunity. Co se týká fungování komunit, tak možná se vám třeba stalo to, že najednou komunita, která byla volnomyšlenkářsky smýšlející, kde mohli být různí lidé, začala stanovovat třeba přísnější pravidla. A některým z vás se mohlo stát to, že už jste se do těch pravidel buď nevešli, anebo jste s nimi nebyli v souladu a tak jste byli nuceni tu komunitu třeba opustit. Což je něco, co se teď děje hodně často na mnohých úrovních. A proto, je to proto, aby právě ta komunita byla schopná fungovat v těch daných nových podmínkách. Takže nebojte se vyhledat i nové komunity, tam, kde to bude s vámi více v souladu. A nemusíte i být jakoby ve strachu v tom, že uzavření některé z komunit je trvalé. Protože oni se ty pravidla zase jednoho dne uvolní a vy budete mít třeba zase prostor se tam zpátky vrátit. Nicméně teď je potřeba, aby mohly ty komunity fungovat, tak musí být pevně semknuté a musí mít prostě, řekněme, trošičku přísnější pravidla, než tomu bylo doposud, aby právě mohly fungovat jako zázemí pro ty, řekněme, členy a jednotlivé části, které jsou v tom souladu. To, co je další dobrý vědět, je, že velmi silné pouto vždycky je, byla a bude rodina. Jakmile máme s někým společnou krev, tak zkrátka je tam silnější vazba. Vím, že mnozí nemají třeba možnost být v propojení se svou rodinou, nebo třeba vztahy tam jsou hodně narušené. Ale pokud patříte mezi ty, kde je to alespoň trošku možné, budujte silné a pevné vztahy se svou rodinou a začněte s tou pomocí a fungováním v komunitě v rámci rodiny. A to i přesto, že jste třeba od sebe daleko, nežijete na jednom místě. Ono kolikrát stačí pouze jenom telefonát, nebo stačí to, že si začnete vzájemně naslouchat. A už tím mají pak lidé možnost si hodně ulevit a už jenom to, že máte třeba prostor, kde vás někdo poslouchá bez jakéhokoliv hodnocení, kde můžete otevřít témata, která jsou pro vás prostě náročná. Takže to je další ze vzkazů, co budovat. Prostě komunity, menší komunity a v rámci těch komunit si prostě navzájem pomáhat, protože to je zpátky nastavení rovnováhy. Svět spíš teďka inklinuje k určité míře individualismu ve smyslu, že silnější vyhrává, což je pravda, nicméně je dobré si uvědomit, že my potřebujeme jako lidi, jako bytosti spolupráci, potřebujeme sdílet sami sebe. A díky tomu potom se může dařit více lidem. Takže otevřít se tomu, zda mám nadbytek někomu ze svých blízkých, pomoci bez nějakého očekávání, že mi to ten druhý musí hnedka teďka vracet. Ne, teď procházíme náročným obdobím krize a teď to není o tom něco za něco. Teď je to o tom, co všichni můžeme nějakým způsobem přispět na společnou hromadu, tak, aby to nejhorší období mohlo zvládnout co největší počet lidí. A pokud se vám to nevrátí rovnou od toho člověka, důvěřujte prostoru, že energie, kterou do něho vkládáte, kterou ze sebe vydáváte, protože třeba máte nějakou míru nadbytku, tak důvěřujte, že se vám vrátí. A vrátí se vám třeba od někoho jiného a úplně někdy jindy. Třeba v moment, kdy vy zrovna to budete potřebovat.
chci ti z celého srdce poděkovat jak za sebe, i tak za diváky, za přínosné informace a za podělení se i s tvojí metodou meditaci srdce. Jsem úplně z toho teďka napůl rozstřelená z těch energií silných, tvých příjemných. Tak ti chci opravdu poděkovat a rozloučit se s tebou. Děkuji za pozvání.